Dobrý den, mé jméno je Michála Motyčková a jsem ze společnosti Remax Geosim Reality. Právě se nacházíme v Beřovicích u Slaného, kde vám chci představit tuto chalupu s poměrně velkou zahradou. A i když to tak zvenku nevypadá, tak interiér již prošel částečnou rekonstrukcí. Tak pojďme se na ní podívat. Takže pokud vás tahle nemovitost zaujala, tak mě neváhejte včas kontaktovat a domluvit si prohlídku. Budu se na vás těšit.